Zdarec, já jsem Martin, dneska se tady už vidíme po druhé. A tohle na první pohled trochu zvláštní téma, ale uvidíte, že to spolu nejenom, že souvisí, ale i dobře funguje. Proč je to vůbec jako nějaký téma pro diskuzi nebo pro přednášku, pro přemýšlení? Myslím si, že křesťanství jako takové a i vůbec jako množství lidí, co věří v Ježíše Krista, je natolik markantní, že bychom je měli brát v potaz, protože pravda je taková, že křesťanství v současné době více či méně slouží k obhajobě karnismu a slouží k obhajobě toho, co se děje zvířatům, a ve vztahu k osvobození zvířat působí spíše kontrarevolučně. Takže si myslím, že je minimálně dobrý si prozkoumat nějaké možnosti, jestli je vůbec možný konfrontovat křesťany s nějakým lepším postojem vůči zvířatům. Druhá věc je, že si myslím, že některé křesťanské myšlenkové proudy, zejména z druhé půlky 20. století, by mohly být pro samotné vegany velmi inspirativní, jak postupovat v osvobození zvířat. A doufám, že se jednoho dne křesťanství stane nástrojem, který pomůže zvířat osvobodit. Čili ta má vize, ta má vize toho, co by se s tím křesťanstvím mělo stát, je, a ono už se to děje, že by mělo jít do dialogu s těmi, kteří jsou advokáty zvířat, s těmi, kteří dávají hlas těm, kteří ho nemají, a ukázali té křesťanské většině, že je do značné míry pokrytecká v tom, jak se chová ke zvířatům. Ale abych byl upřímný, já to tvrdím z pozic křesťana, jste si nevšimli, a zároveň vegana, čili vnímám tu kritiku z obou dvou stran, ale myslím si, že je to zcela kompatibilní. Pokud se chceme bavit vůbec o křesťanství, měli bychom prozkoumat jeho kořeny, ty samozřejmě leží v židovské kultuře, máme dokonce ve Starém zákoně hrdiny, jako byl prorok Daniel, který měl své kouzelné prorocké schopnosti díky tomu, že nepojídal maso a byl abstinentem. Zároveň víme o židovských sektách, které žily v prvním století na území Palestiny. Tyto jako byly třeba esejci, a archeologických nálezů jejich textů i z archeologických nálezů toho střepu z jejich nadob, z jejich misek víme, že se neživili žádnou živočišnou potravou. Čili z našeho pohledu byli technicky vegani. Čili to odmítnutí konzumace masa a zvířat na nějaké jako úrovni té stravy v tom judaismu není nic nového. A pokud se zaměříme na nějaký welfare, čili na nějaké jako důstojnější a spravedlivější zacházení se zvířetem, tak proto najdeme spoustu veršů v Bibli. Je to, myslím si, i způsobené tím, že Židé byli národem pastevců, čili měli ten kontakt se zvířaty mnohem přímější. A důvodem, proč křesťané už dnes po těch tisíciletích nemají takový vztah ke zvířatům, je samozřejmě ten, že se od přírody, od zvířat odloučili. Nemají k ním takový přímý přístup. Nebo bezprostřední. Můžu to demonstrovat na tady tomhle verši. Spravedlivý cítí se i se svým dobytkem, kdežto nitro své volníka je nelítostné.
Samozřejmě v rámci křesťanství veganství, vegetariánství nebo etický přístup vůči zvířatům byl menšinový, ale myslím si, že to do značné míry odráží stav celkové společnosti, protože křesťanství není něco, co lze vyjmout z kultury, ekonomiky nebo politiky, ale je toho součástí a je tím ovlivněno. Ale z mého pohledu existovaly skupiny, existovaly postavy, které byly ochotné jít proti tomu většinovému proudu, postavili se tomu a přemýšleli a jednali jinak. Což mnohé, včetně mě, vede k tomu, že uvažují o pravém křesťanství jako o něčem, co bylo vždycky menšinové a bylo spíše považováno za něco heretického. Jednou z takových skupin jsou třeba Kataři, kteří byli v 11. století v Evropě jedním z prvních středověkých etických vegetariánů. Oni měli takovou zvláštní teologii, kdy věřili v reinkarnaci a taky věřili to, že duše hříšníka se narodí do těla zvířete a ten bude potom usmrcen, čili oni, když pojídali zvířata, tak v nich viděli třeba bratrance, který spáchal sebevraždu, nebo babičku, která nebyla příliš ctnostná. Čili tady už můžeme se bavit o nějakém prolamování antropocentrismu. Problém je, že oni byli natolik radikální, že zpochybňovali společenský řád a nakonec byli díky křížové výpravě vyhlazeni z povrchu zemského. O pár set let později se objevuje taková zvláštní postava, která je svým způsobem relevantní i dodnes, k tomu se dostanu později, a je to František z Assisi. On dokonce přichází s něčím, co je až takřka něco, co známe spíš s pohanstvím, kdy oslovuje zvířata jako své bratry a sestry, dokonce tak nazývá i přírodu, stromy, dokonce i hvězdy, a měsíc a slunce, čili tam ta jeho mystika, ta jeho víra, ta cesta, kterou našel skrze něco, co popisuje jako kristovskou lásku, je právě to prolomením těch bariér, těch mocenských bariér mezi mocnými a bezmocnými, mezi chudými a bohatými, zdravými a nemocnými. Pak můžeme dát nějaké příklady z 20. a 19. století, jako je třeba Přemysl Pitr, který byl za první republiky vegetarián. Hodně se to snažil propagovat a měl to velmi, velmi propojené s křesťanstvím. Další Lev Nikolajevič Tolstoj, který dokonce je tamhle. On byl velmi radikální křesťan v tom, že naprosto odmítl jakýkoliv útlak a násilí, což pro něho logicky znamenalo i vzdát se konzumace masa, obližování zvířatům, a byl taky etickým vegetariánem a křesťanem. A další taková osobnost nepříliš známa je Cezar Chávez. On byl vegan, byl odborář, a hodně byl aktivistou v zemědělství a organizoval hispánské zemědělské dělníky a zároveň hodně bojoval proti velkochovům a velmi podporoval biozemědělství, taková velmi sympatická postava. Velmi byl inspirovaný právě Tolstým nebo Martin Lutherem Kingem juniorem. Jedna z naprosto zásadních otázek, kterou mi většinou říkají křesťané, a dokonce se mi to stává, i když někdy rozdávám veganské letáky, tak mi říkají, ale já jsem křesťan a je to v pohodě, protože Bible nám říká, že zvířata nemají duši, nebo nějaký takový podobný výmluvy. No, nevím, jestli zvířata, nebo nejsem si tím natolik jistý, protože nikde v Bibli není přímo napsané, a zvířata prostě nemají duši a jsou to prostě jenom bezduché stroje na maso. Naopak, tam máme spíš třeba text ze 4. knihy Mojžíšovy, kde nacházíme oslici, která je bita svým pánem a Bůh jí najednou dá možnost promluvit a on mu teda říká, a proč mě biješ, udělala jsem ti snad něco špatného, teď ti jako dobře sloužím. A
pochybuju, že by tvor bez duše byl schopný dle tohohle příběhu takhle reagovat. Naopak všem jako zvířatům i přírodě je dokonce přiznávána schopnost chválit Hospodina, čili provádět nějakou modlitbu, což jistě tvorové bez duše by nebyli schopni. A dokonce v knize Kazatel se objevuje takové jako přirovnání, kdy ten pisatel toho textu cítí, že to utrpení zvířat a lidí se příliš neliší a vlastně pochybuje o tom, jestli ten duch těch lidí a zvířat není stejný. Což je taková úvaha, která už se blíží něčemu, co já považuji za veganství. A to je několik tisíc let starý text. Abychom vůbec pochopili to, co se děje v té Bibli, a aby to pochopili hlavně křesťané a nevytrhávali z kontextu jenom určitý pasáže a tím si omlouvali svoji krutost na zvířatech, tak je potřeba chápat vůbec celou logiku příběhu toho stvoření v té Bibli od začátku až na konec. Ono to má své logické vyústění a nějaké vztahy. V podstatě na počátku ta představa v tom judaismu, i v tom křesťanství a v té Biblii je taková, že na počátku jsme byli v ráji, ve kterém neexistovalo žádné násilí, a to dokonce ani násilí na zvířatech, čili ten stvořitel dává tomu Adamovi a Evě za jídlo pouze rostliny. Já předpokládám, že je to proto, že písatel toho textu si prostě nedokázal představit ideální společnost, ve které by byla zvířata zabíjena a porážena. Nicméně Adam a Eva jsou z toho ráje vyhnáni, padnou. Jedna z těch interpretací je, a já se jí držím, že je zde popsán jakýsi pocit neustálého se odcizování od zvířat, od přírody, od stvoření, sami od sebe, od práce. Prostě lidé cítili, že jsou vzdálení nějakému ideálu a že je to něco, co je až jako součástí nějaké metafyzické viny. No a nakonec přijde Noé, který jako zachraňuje ta zvířata i ty lidi před tou kataklizmatickou pohromou. A tady je teda lidem už historicky dovoleno v rámci toho příběhu té Bible teda jako ty zvířata pojídat. Ale je zajímavé, že ten člověk nejdřív musel zachránit úplně jako všechny ty zvířata, aby je potom mohl s božím povolením jíst. Nicméně z mého pohledu křesťana se jedná o jakési svolení uprostřed něčeho, co už je špatné samo o sobě, co už je vyvrácené a z kloubu a zasažené tím pádem. Což pro Židy znamenalo, že uzavřeli smlouvu s Bohem a měli takovou představu, že mají seznam zákonů, který musí dodržovat, aby nepáchali žádný hřích. A právě cena za porušení těchto pravidel byla smrt. Nejprve to byla smrt člověka, později se to pravděpodobně transformovalo na smrt zvířete, což je jeden z důvodů, proč je Ježíš, někdy se o něm mluví jako o jehněti nebo o beránku, protože většinou ta oběť byla ten nejkrásnější a nejzdravější beránek z toho stáda. Nicméně křesťanství přichází s úplně jako jiným konceptem. Ty oběti a vůbec celého toho procesu přichází do toho mesiáš, postava, která měla být politický vůdce a zároveň nějaký jako duchovní
nějaký duchovní transformátor, který ty lidi posune zpět do toho ráje, do té utopie. Zpět do stavu, kde nebude to násilí na lidech ani na zvířatech. Což si proto si také vysvětovali, proč byl Ježíš ukřižován. Protože se jednalo o oběť za všechny ty věci, které se staly. Čili Ježíš Kristus tady figuruje jako nějaká jako poslední a definitivní oběť. Z tohohle pohledu, pokud se nad tím zamyslíme, tak je nejenom hluboce nekřesťanské porážet a zabíjet zvířata a obětovávat je na oltáři našeho konzumu, ale i hluboce pokrytecké zabíjet a pojídat beránky během Velikonoc. Čili, když to shrnu, minulost v rámci té Bible, ten start, je něco ideálního, že něco se během toho lidského vývoje krutě pokazilo a Ježíš je ten revolucionář, ten člověk a zároveň Bůh, který nás z toho má vyvést a přivez nás zpět nahoru pokoje, kde i to dítě usedne vedle lva a lev v vozovkách bude žrát slámu, čili dochází tam k nějaké transformaci těch vztahů. Ovšem, co s rolí člověka v rámci tady těchto vztahů? Často slýchávám od křesťanů, že přece člověk nejenom, že je božím obrazem, ale dokonce mu bylo dáno panování nad vším stvořením zvířaty, přírodou. Proč jako bych nemohl ta zvířata zabíjet? Tak udělám nějaké jako férovější podmínky. Ale proč já bych se měl snižovat k něčemu jako etické uvažování o zvířatech? Jenže nový zákon mnohé ze starého zákona používá a radikalizuje to a klade na člověka mnohem větší nároky. Pro mě je strašně důležité ve vztahu k tomuto verši i to, co se píše v Lukášově evangeliu. Čili komu bylo mnoho dáno, od toho se mnoho očekává. A komu mnoho svěřili, od toho budou žádat tím více. Čili člověk, a to nemusíte být úplný genius, je evidentně schopen zotročovat, zabíjet zvířata. Pro mě je to popis nějaké situace, která již existuje. Ale co je strašně důležité, je pochopit to, že máme odpovědnost, které se nesmíme zříct. A pokud se jí zřekneme, tak zasloužíme bytí. Čili je to něco, za co krutě zaplatíme a myslím si, že současné války o vodu nebo různé environmentální katastrofy jsou důsledkem toho, co jsme udělali s tím stvořením. Tak, podívejme se na osobu Ježíše. Tohle je rekonstrukce z několika stovek lebek nalezených v Palestině. Čili Ježíš asi nebyl modroký blondiák. Často slýchávám takovou jako argument, že Ježíš nebyl vegetarián. Proč já bych nad tím měl vůbec uvažovat? Tak nejprve je na místě se zamyslet nad tím, zda byl či nebyl vegetarián. V Novém zákoně máme dva verše, které se zmíní o tom, že pojedl ryby a že pojedl beránka. Nicméně už Přemysl Pitr upozornil na to, že beránek nebo ryba mohou právě symbolizovat to boží tělo, s kterým se v tom křesťanství velmi pracuje i s tou transformací toho božího těla. Proto že existuje něco jako večeře v Páně v rámci té křesťanské kultury nebo pojídání té hostie. Čili zde to není tak úplně z mého pohledu průkazné. Nicméně nechtěl bych asi dělat z Ježíše vegetariána nebo masožravce. Pro mě je strašně důležité, že nesmíme uvažovat v oblasti nějaké kultické čistoty. Čili Ježíš po mně chce, abych jedl tohle a tohle. Nebo veganství po mně chce, abych jedl tohle a tohle. To je podle mě úplný nesmysl. Naším cílem by nemělo být kulticky čistý, čili jestli tahle potravina je veganská nebo ne,
ale naopak, jaký dopad to naše jednání má, čili nakolik to je, naše jednání je čisté. A to si myslím, že je i problém, který řešil Ježíš ve své době. Z tohohle pohledu být dobrým křesťanem v roce 2017 znamená i být veganem pro mě. Pro Ježíše určitě je důležité, že utlačování, ponížení, slabí, nemocní, lidé totálně na okraji společnosti, čili ti nejmenší z našich bratří, jsou nejenom jeho učedníky, ale jsou i ve středu jeho víry. Což je velmi zajímavé. To je velmi jako radikální myšlenka. Do té doby to byli lidé považováni za nečisté a nehodné pozornosti. Nicméně je to jakási jako věc, u které bychom neměli ustrnout, jo? Jako křesťané. Já to vnímám tak, že těmi utlačovanými, těmi poníženými a opravdu těmi nejvíc potlačovanými a poníženými jsou teď zvířata. Jsou to teď ekosystémy, které jsou drancovány člověkem. A je to něco, na co bychom se podle mě jako křesťané měli zaměřit. Čili láska, bezpodmínečná, bezprostřední láska, vnímání toho druhého z jeho perspektivy, z jeho pocitu, z jeho schopnosti cítit utrpení, je něco klíčového a je to něco, co z křesťanství dělá křesťanství. Jo? Bez toho to není možné. Což mě přivádí k takovému myšlenkovému konstruktu, který jsem tak trochu vymyslel, a je to teologie osvobození zvířat. Teologie osvobození, to je teologie, která se objevuje v Latinské Americe v druhé polovině 20. století, zejména v 70. a 80. letech, a přichází s tím, že chce řešit sociální situaci lidí, která byla v té době fakt velmi špatná a vyhrocená, a říká, že ve středu víry a uvažování člověka by měli být právě ti chudí a utlačovaní. Nicméně já si myslím, že tam nepatří jenom lidi a že ta teologie osvobození by se měla rozšířit i o ta zvířata. A měli bychom teď v roce 2017, konečně po 2000 letech, začít uvažovat i o osvobození zvířat. Kromě toho, že Ježíš je většinou zobrazován na obrazech vyhánění penězoměnců z chrámu i jako člověk, který otvírá klece a vypouští z nich zvířata určená na obětování, tak si myslím, že ta teologie osvobození zvířat měl být teologický a myšlenkový systém, který by se měl zaměřovat na potřeby zvířat a na jejich osvobozování. Měl by překonávat násilí v našich vztazích a v našich opravdu myslím, jak člověk mezi člověkem, tak člověk mezi mimolidským zvířetem. Myslím si, že teologie by měla začít uvažovat jako o zvířatech, jako o bratrách a o sestrách, jako o našich bližních, jako o členech naší rodiny. Tak by nám na nich mělo záležet. Což ale z toho vyplývá i jako určitá inspirace pro veganství, protože jestli mě něco na současné veganství vadí a co kritizuju, tak je to jako určitá kultická čistota, zaměření na neustále jako hledání nějakých potravin veganských a nějakého jako způsobu, jak být lepší, čistší vegan. Přitom se už tolik nesnažíme o překonání nějakého druhismu, spíšišismu, jak jsme tady slyšeli v předchozí přednášce. A myslím si, že právě vůbec jako praxe i myšlenky, které vychází z teologie osvobození, by nám v tom překonat ten druhismus mohla pomoct. Ta teologie osvobození je specifická tím, že vyžaduje od člověka jednání, následování. Už nestačí se modlit, už nestačí chodit do kostela. Analogicky už nestačí si kupovat veganské výrobky, už nestačí chodit na facebooková veganská fóra a ujišťovat se o tom, že my jsme ti správní. Měli bychom jednat.
tom křesťanství to znamená být učedníkem. Přijmout to, co po nás Kristus chce a jednat tak v každodenním životě. Proměňovat to. A nejenom to. I ve chvíli, kdy cítím nějakou nespravedlnost ve společnosti, něco je špatného, násilného, neměl bych sedět, neměl bych s tím souhlasit, ale měl bych to napadnout. Měl bych to řešit, protože být potichu a být pasivní v situaci, která je násilná, to ze mě dělá tichého schvalovatele násilí a to nepovažuji za křesťanské. A do značné míry si myslím, že tím i trpí právě to veganské hnutí, kdy právě tím, že se zaměřujeme tolik na tu jakousi kultickou čistotu nebo nějakou jako dietní správnost, tak nám do značné míry uniká nějaké jednání, nějaký jako aktivismus, který si myslím, že by ve větší míře mohl opravdu reálně těm zvířatům pomoci. V současné době se v posledních 20 letech staly, jak v rámci největších křesťanských společenství se staly velké změny. A to jak ve světě, tak i u nás. Myslím si, že nejvíc jako viditelné to bylo na encyklice papeže Františka Laudato Si, kdy vůbec jako je to, kromě toho, že to je velmi radikální environmentální text, který si bere na paškal i ekonomický a politický systém, tak kritizuje i právě druhovou nadřazenost antropocentrismus. A myslím si, že je to jako něco, z čeho bychom my jako vegané mohli vyjít a co bychom mohli mít společného se současnými katolíky. Zároveň mi velmi přijde zajímavé, co rozdělí některé křesťanské církve u nás. Je to Česká křesťanská environmentální síť a tam se mimo jiné i tou teologií stvoření, o které jsem tady teď mluvil, nebo i právě zvířat zabývají a přijde mi to velmi inspirativní. Není to natolik radikální jako veganství nebo některé radikálnější ekologické přístupy. Na druhou stranu moc veganů s nimi nejde do dialogu. Což je možná důvod, proč to natolik nereflektují. No a zároveň mi i přijde tady tahle organizace, to je poradní odbor pro otázky životního prostředí při synodní radě Českobratrské církve evangelické. Strašně dlouhý název. Myslím si, že i oni se nějakým způsobem snaží měnit tu teologii nebo ten náhled vůbec toho křesťanů na to boží stvoření, na zvířata. Nicméně je otázkou, nakolik jsou to evangelíci a jejich faráři schopni reflektovat. Mám jak pozitivní, tak i negativní zkušenosti. Tady mám nějakou literaturu, kterou doporučuji k přečtení, třeba Zvířata jsou naši bližní, Jejich jest království, nebo Neber zvíře do úst, velmi dobré texty. Kdyby někdo hledal nějakou oporu, nebo ho zajímalo něco z těchto témat. Zároveň, kdyby se kdokoliv z vás cítil být tímhle přitahován, nějakou jako vírou a touhou měnit životní podmínky zvířat, nebo šířit veganství, tak obraťte se na mě nebo na skupinu, jejich jsem součástí, Prázdné trůny. A myslím si, že v tuhle chvíli je to ode mě asi všechno a otevřel bych nějaké okénko dotazům. Jestli máte někdo nějaký dotaz nebo připomínku, jestli jsem něco splet. Jseš v kontaktu třeba s nějakou církví nebo s nějakýma dalšíma křesťanama, jakože bys třeba s nima nějak jednal nebo jim předložil posledně to, co tady říkáš? Jo, já jsem spíš v kontaktu s křesťany na nějakém jako okraji, nějakém křesťanském undergroundu a tam se vůbec jako práva zvířat nebo veganství hodně diskutuje. Mám i zkušenost
Mluvil jsem s faráři z Jihomoravského seniorátu Českobratrské církve evangelické. Tam jsem měl takovou podobnou přednášku a poměrně delší diskuzi, občas i vyhrocenou, ale mám z toho hodně pozitivní zkušenosti. Já jsem tam dovezl i nějaké tady ty knihy, Zvířata jsou naši blížní, to si všechno rozebrali. Jeden pan farář se mě ptal, že veganem už byl a přestal a ptal se mě na nějaké jako tipy a triky, jak v každodenním životě vůbec čelit nátlaku sociálnímu, protože přeci ten farář chodí na obědy za těmi lidmi a nějakým způsobem s nimi tráví čas a být veganem, zvlášť na, někde jako na východní Moravě, není žádná prča. Takže ta moje zkušenost je spíš jako dobrá. No. Zaznamenal jsem a to je dost i přes internet, tak nevím, nakolik je to relevantní, i dost jako agresivní odmítnutí, ale já věřím v to, že agresivní odmítnutí znamená to, že to, ta informace k člověku doputovala a neví, jak s nima naložit. Takže uvidíme. Jsem tam ještě já. Pro mě vždycky je takový ten nejzásadnější bod, když člověk na křesťanství a krásně bylo jedno z přikázání té země na věž. Mě zajímalo, jestli k tomu můžeš něco říct, jestli to chápu správně, tak jako je to v té jednoduché formě, jak to bývá řečeno, jestli tam něco z té ztracenou přepadu, prostě nějaký jako další znam, který ti znamená, že to třeba stahovalo, pojďme jenom na lidi. Tam prostě nic dalšího napsaný není, tam jenom nezabiješ, čili pokud my křesťané věříme, že ten text je inspirovaný Bohem a já v to věřím. A pokud je to něco, co nás má neustále inspirovat i za dalších x stovek let, tak to evidentně znamená, že se to vztahuje na všechno živé. Prostě nezabiješ. Jsem tam tady a teda slyšeli, tak se tam si mluvil o obětování zvířat, jejich produktů nebo cokoliv zvířat pro naše užití vlastně tom konzumu, který to říká. Jak moc si myslíš, že v křesťanství je tato otázka vůbec brána v potaz? Že obětujeme vlastně tím způsobem života a obětujeme to víc, než bychom měli obětovat Kristu nebo tak otázka je, jestli jsou si křesťané vědomi toho, že víc obětováváme zvířata na vrub nějakému konzumu, než to, co obětujeme Kristu v našem životu. Třeba díky tomu jsme nonkonformní. Jo, je to tak? Jo. Já si myslím, že křesťané si toho moc vědomi nejsou a myslím si to, protože to kritizuje i současný papež, což ta situace už musí být velmi, velmi vážná, když člověk z těchto pozic to kritizuje a možná i to je jeden z důvodů, proč čeští katolíci neberou papeže Františka moc vážně, protože mluví o věcech, které jsou jim nepříjemné a většinou značná část křesťanů je navyknutá na to, že to křesťanství je nějaké jako psychické polštář na jejich problémy, něco, co jim prostě ten život odlehčí, co jim pomůže, co je utvrdí v jejich konformitě, ale já věřím tomu, že by to mělo být přesně naopak. Já jako pamětník ještě pamatuju jeden katolický katechumenát u Jakuba, kdy mě na tohle bylo argumentováno nějakým listem, tuším Petra, že měl sen, že se sype všecko, co má nohy a to a tak dál. A doporučuju, když si indický velvyslanectví mělo krásné známky, Eat more vegetables, jo, velice pěkně uděláno. A doporučuji večerní poslech All India Radio, to je na krátký hunaj na internetu, stačí dát IR. A kde mají celou řadu velmi pěkných, inspirativních pořadů tady z té, řekněme, hinduistické, která má velkou tradici v tomhle. Jo, děkuji za poznámku. Já se s tím listem Petrovým taky jsem se setkal, ale vždycky mě jako šokuje, jako ta naprostá jako neschopnost ten text jako správně teologicky vyložit.
Tam prostě člověk má sen o tom, že mu sestupuje na plátně maso a Bůh mu říká, a sněz to. On říká, ne, já to nemůžu jíst, ta zvířata jsou nečistá. A neříká to, že by si myslel, že zabíjení zvířat je špatné, ale protože z podstaty té kultury některá zvířata jíst můžeš a některá ne a na tom plátě měla zvířata, která by jíst neměla. Tak on je prostě s ní. Nicméně ten sen nebyl nic jiného než alegorie na to, že by Petr měl jít a měl by i hovořit s lidmi, kteří byli považováni za nečisté, čili za nějakými jako pohany, nežidy. A mně to přijde úplně jako geniální v tom, že kdo je víc marginalizovaný než zvířata. Copak není tenhle text o tom, že bychom měli víc za těmi, které považujeme za nejvíc nečisté. Já, pro mě z tohle textu vyplývá to, že bych měl jít právě za těmi zvířaty a pomáhat jim. No a pokud nejsou schopna pochopit nějak jako verbálně má slova, tak na tom nezáleží. To, o co jde ve víře, je přece se chovat láskyplně k těm bytostem. Ještě můžu doplnit, se mě vybavila vlastně z poslední návštěvy Indie, je text Hanuman Chalisa, kde my vidíme, že Hanuman je opičák, který v Ramayáně tam pomáhá lidem, ale mně tam nějak došlo, že tam je symbolizovaný to, že je tady ten přechodový článek, nikdo žena našeho přechodná člověka, a Indové, kdo tam byl, tak ví, že třeba i vidí psa s tečkou, s tylákem na to, a ten pes od pohledu je osvícený, jo? Takže když se dá chovat, že to zřejmě funguje. Děkuji. Já ještě doplnil k tomu obětování těch zvířat, když jste jim bylo těch textech a bylo přičeno třeba tady ta zahrava. Jak si koukáme na to, právě si mluvil, že když chodí ti faráři po těch vesnicích a tak, kdy prodávají to maso, a oni nemají ten argument, já si myslím, že to je docela slabý, protože ten argument vlíkují konkrétně a je přímo v počtu Pavlovi. Prostě tady mluví, že zvířata jsou obětována našim konzumům, našim chutím a našim věcem, tak a poštol Pavel mluví o tom, že pokud se my dozvíme jako křesťané, přímo vnitřně křesťané, že maso, které vám je předáno, znamená přímo jako pokrm, který vám někdo dá, a byl obětován modlám, to znamená, že byl rituálně zabit, použít prostě ještě při nějaké další akci, a pak vám byl předáno, protože se to nosil domů a nosil se to jako v podstatě Bohu, a oni vám, řekli, že to je to, tak apoštol Pavel říká, nejeste to. Jakmile víte, jak byla řeknou a správně, že to je maso, od těch model, tak to nejeste. Pokud tohle stejný uslyšíme od ostatních systémů a víme, že to je maso, prostě se nám najde, tak proč mě to měli jíst, když máme stejné zábrany vůči ničemu, co už v naší společnosti není, a nemá žádný význam. Jako je zabíjení kutických zvířat, nebo kutických zabíjení zvířat, ale právě nějaké zabíjení nebo zneužívání zvířat v případě prostě dnešní společnosti, koho můžeme, nebo té naší kutí. Tak jako takhle interpretace, která je přímá, není to žádná formovaná věc, je to prostě věc, kterou jenom přinesme v dnešní době, z tehdejší doby, a na které se staví dnešní dávno na účinnosti nebo víru, tak má nějaký. Jo, jako to je dobrá poznámka, no, že je otázka, nakolik jsou křesťané nonkonformní, aby to, co se kolem nich děje, rozeznali jako nějaký jako destruktivní konzum, který jde proti jejich víře. Já mám spíš pocit, že ti faráři mají strach z toho, aby nebyli nějakým způsobem ostrakizováni. Že to si myslím, že je i problém jako veganského hnutí jako vůbec, nebo i celé lidské společnosti celkově, že ten sociální tlak na to, abychom byli stejně jako ostatní, je nemalý. A člověk si nemyslím, že je natolik racionální bytost, aby byl schopný opustit to, co má zažitý. Tam těch argumentů určitě musí zaznít víc. A ideální podle mě je stát si za svým a nepolevit.
proč současní křesťané k tomu jako nedí, proč ty to nezalatrubuje to, jak se to snaží obhájit, co si myslíš, že to nemusíš. Jo, proč víc křesťanů nejsou vegani? Co je za příčinu? Já si myslím, že největší průšvih je v tom, že v křesťanství se objevilo něco, co způsobilo ohromné množství problémů v minulosti. A mnozí křesťané se to bojí pojmenovat a raději se cítí být ublíženi nějakým komunismem nebo něčím jiným. Ale pravda podle mě je taková, že místo toho, abychom jednali v souladu s učením Ježíše Krista, tak jsme si z Krista udělali nějakého triumfálního vůdce, i udělali jsme z něj Boha, triumfálního, vítězícího Boha, něco, k čemu se stačí modlit a vzhlížet, ale ono to tak nefunguje. No, tenhle přístup není jenom problematický v tom, že způsobuje takové utrpení zvířat, ale to v minulosti byly problematický tím, že do značné míry zapříčinil holokaust. Položil základy antisemitismu, umožnil vznik takových věc, příšerných věcí, jako byla inkvizice. A naopak zadupal do země různá křesťanská hnutí a skupiny a myšlenky, které mně přijdou velmi inspirativní, přesto byly velmi tvrdě potlačovány. Je důležité si v tomhle, vzhledem k tomu, že se blíží Velikonoce, je důležité si uvědomit, že Ježíš Kristus nebyl triumfální a všemocný Bůh, ale že zemřel na kříži a ta jeho smrt je jakýmsi jako momentem, že ten Bůh není triumfální, že za nás jako všechno nespraví, že do značné míry ten Bůh potřebuje jednání skrze naše činy. Ale to většina křesťanů moc slyšet nechce. Nechtějí být učedníky Ježíše Krista, nechtějí vyjít ven a konat. Jim stačí to, že jsou součástí nějaké křesťanské kultury, nějakých jako rituálů a je to pro ně jako velmi konformní. Mně to přijde dost srovnatelné s nějakými jako subkulturami, které se točí kolem jako různých hudebních stylů. Ale na druhou stranu nechci křivdit jako spoustě křesťanů, kterých si vážím, není to nějaké pravidlo, ale myslím si, že to je jako, a je fér si to přiznat, že to je nějaká jako nemoc, kterou trpíme jako křesťané. Jestli si spíš nemyslíš, že to je o tom, že křesťané si nebo staví na té nadřazenost nad těma zvířatama? Jo. Jestli to není spíš tím, že křesťané staví na té nadřazenosti nad zvířatama. Jenže já si myslím, že jestli něco Ježíše Krista odlišuje nebo vyčnívá z té Bible oproti tomu starému zákonu, tak je ta jeho schopnost se ponížit. On doslova říká, že on jako mesiáš nepřišel královat a být politický vůdce, ale přišel sloužit druhým. Čili jedna z nejesenciálnějších podstat křesťanské víry je schopnost se ponížit a sloužit těm utlačovaným a těm, co jsou na okraji. A dnes i v minulosti to byla zvířata a měli bychom si to už konečně uvědomit. Pokud se křesťan cítí být povýšený nad zvířata, může se tak cítit, ale podle mě je to hluboce nekřesťanské. Už jenom díky tomu, co všechno o zvířatech víme, co víme o ekosystémech, to někdy před 2000 lety v Palestině vůbec nemohli vědět, ale to, co nám dnešní věda přinesla, sociální věda, co nám přinesla zoopsychologie, co nám přinesla, to už nás nemůže nechat chladnými vůči tomu, co se teď děje zvířatům. Ještě napadá jedna otázka, taková možná trošičku provokativní, že určitě většině lidí je, rozumí lidi, jasné, že Bible není nějaký se soupis skutečných příběhů, ale jsou to nějaký podobenství. A co si myslíš o takovéhle teorii, která by měl zhruba konspirační teorii, že úplně stejně je to s tou osobou Ježíši, že to vlastně nebyl reálně existující člověk, ale že to je prostě jakoby soupis nějakých vlastností, jako vidíte, že to možná celý život celý, ale Ježíš je to jednotlivec a osoba, ale jsem. Jo, tak možná nějaká otázka na nějakou relevantnost Bible, jestli Ježíš existoval. Jo, jestli Ježíš není jako vyprojektovaná představa z života mnoha lidí. No, i kdyby byla, i kdyby
Ježíš Kristus byl ve skutečnosti projekt nějaký skupiny, nějakých jako židů. Tak přesto si myslím, že to moc ty věci jako nemění. I kdyby člověk byl nakrásně ateista a spochybňoval ty věci, myslím si, že ten etický, morální apel a ta radikálnost Nového zákona může být inspirativní i pro tyto lidi. Jestli já osobně věřím v Ježíše Krista, věřím, mám jako určité mystické zkušenosti, nestydím se za to. A myslím si, že i nějaké jako, historické zmínky, třeba v židovské válce nebo od Tita Flavia, naznačují, že Ježíš Kristus byl historická postava. Ale pro mě je hlavně důležité, že to byla nějaká očekávaná entita, nějaký jako mesiáž, něco, co mělo přijít, ale byl očekávaný spíš jako v tom triumfalismu, v tom, že to bude ten opravdu ten dobyvatel a ten vojevůdce, ale ve skutečnosti, nebo tak, jak je popisal v Novém zákoně, pro mě to ve skutečnosti to byl člověk z naprosto jako marginalizované části obyvatel. Jeho otec se živil Josef se živil rukama, ten, který ho vychovával. Evidentně nebyl nijak jako bohatý. Pravděpodobně neuměl ani číst a psát, to je jedno z možných vysvětlení, proč po sobě nezanechal žádný text. A kloním se spíš k tomu, že pokud by to byla vymyšlená postava nebo vyprojektovaná, tak by to byl spíš ten triumfální vojevůdce. Konec konců, na kterého ta země v té době čekala a byla i připravena. Tam byla jako spousta gerilových skupin, i spousta lidí, co se právě prohlásili za mesiáše a spousta povstalců, kteří bojovali proti římské okupaci. Ale mě ten prostě příběh Ježíše jako někoho, kdo je úplně jako z okraje společnosti a jedná sice velmi radikálně, ale aktivně, nenásilně a obrací vůbec ten společenský řád na ruby a vytváří úplně jiný způsob přemýšlení o světě, přijde na to jako nepravděpodobné, že skoro mi to stačí k tomu, abych ho považoval za skutečného. Nicméně, myslím si, že je dobré pochybovat o pravdivosti vůbec existence Ježíše Krista nebo textu Bible, protože pokud křesťané upadnou v nějakou píchu, že je to Boží slovo hotově vyřízený, tak to povede k příšerným fundamentálním násilným věcem. To pochybnost a pokora je pro mě pevnou součástí víry. Bez toho to nemá smysl. Tak to je asi všechno. Já vám děkuji za pozornost a za dotazy.